Vladimír Votřel skončil nakonec na druhém místě, jak jste spokojen? Jsem spokojený, teď já jsem měl být třetí a já jsem chtěl ten bronz. Ještě to nemám ve sbírce, samý druhý a první místa mám, ale třetí ještě mi chybí. Ale samozřejmě byl to boj o prvenství, tak co podle vás rozhodlo v neprospěch, že to byla v úvozovkách až druhá příčka? Tak první den já jsem měl tam trošku, no ne trošku, ale trošku víc tady to chyb a to pak rozhodlo o druhém místě. Vy se samozřejmě připravujete na mnohem větší vrchol sezony do Paříže na paralympijské hry. Jak jste piloval všechny úlohy? Hodně se připravuju, mám to jako hodně zesílený, dnešek se trošku, nebo tady ten víkend se trošku nevydařil, ale já nestrácím tímhletím vůbec nějakou tu energii do toho, že to Paříž teďka bude hodně důležitá a do toho dám maximálně sil, abych splnil všem fanouškům jejich přání, abych umístil se na co nejlepším místě. Kolik tréninků až se ještě čeká před odjezdem do Francie? Mám jich ještě hodně, teďka budu být tady ten týden, už to mám hodně zesílený, dělám většinou tak třeba dva, tři tréninky dle možností a dle času. S jakým výsledkem v Paříži budete spokojen? S výsledkem budu spokojen? No tak samozřejmě, já si dělám vždycky srandu, budu spokojený za jakýkoliv umístění, jenom nechci být čtvrtý, protože je to takový nevděčný místo, ale zase na druhou stranu člověk je bude za to rád. Tak přejmě, ať to samozřejmě je ta co nejvyšší příčka. Co největší příčka byla by úplně úžasná a pro všechny fanoušky, pro všechny jezdce České jezdecké federace by to byl velký úspěch, ať by to získal kdokoliv z České republiky. Přejmě hodně štěstí, díky.